hudební nástroje nemůžou nikomu ublížit. Zásah je nemožný. Všechny naše zbraně se po překročení určité hranice promění v hudební nástroje. Co mě to tady povídáte, Kraus? Jenže, co když se vám celá rota rozespívá? Nám se všem bezesporu líbí, jak se nám ty zbraně, ženo, proměnily, abych tak řekl, hudební nástroje. Pomluvte mne, prosím vás. Kdyby 1000 klarinetů. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.